Magistrátní koalice Pirátů Spojených sil pro Prahu a Prahy sobě odprezentovala 100 dní své práce. Za nejzásadnější úspěchy považuje přípravu rozpočtu investic v historicky nejvyšším objemu 19,4 miliard korun. Uzavření memoranda k urychlení výstavby Pražského okruhu, zajištění odškodnění obětí pádu trojské lávky a skutečnost, že magistrát hlavního města Prahy vypsal výběrové řízení na koordinátora otevřených dat. Mým hostem je Patrik Nacher, zastupitel magistrátu hlavního města Prahy. Dobrý den. Dobrý den. To bylo takové to prohlášení, které vydala koalice. Vaše vyjádření k tomu? Tak já začnu netradičně u sebe negativně, to se také od opozice očekává, a pak i ocením tuto koalici. Já si myslím, že tato koalice vlastně je odsouzena k neúspěchu ze dvou základních důvodů. Ten první je, že v té radě nejsou dva, vlastně dneska už tři předsedové koaličních klubů. To znamená, že tam vlastně dochází k dvoukolejnosti při rozhodování. Oficiálně máte radu a její rozhodování. A pak máte předsedy těch klubů. Prostě vždycky to je na úrovni komunálu i na úrovni vládní, že předseda toho klubu, jako předseda strany třeba, je součástí té koalice, té exekutivy. A tady najednou dvě výrazné figury, Jiří Pospíšil a Jan Čižinský, jsou mimo tu radu. To znamená, že tam pak dochází k takové, jak jsem řekl, dvoukolejnosti k rozhodování v radě, mimo radu, moc to transparentní není. Jsou tam takové nové orgány, které tady nikdy nebyly, jako předrada, nebo předporada, nebo jak se tomu říká. A to si myslím, že teďka vaše to možná reakce je jasná, kritická. Tak, to je jedna. Druhá věc je konkrétně 19,4 miliard, druhá věc, která s tím souvisí, je to, že tato koalice je složena podobně, jako my jsme končili, bohužel, že je složená z lidí, kteří chtějí rozvíjet hlavní město, nebojí se stavět, i přesto, že to třeba někdy může být kontroverzní, a z části aktivistických politiků, kteří by to zakonzervovali, a pro ně je nejdůležitější cyklostezka. A v té chvíli vždycky budou dělat nějaké kompromisy, jako my jsme to dělali se stranou zelených. A ta koalice potom stojí. A to si myslím, že i tento případ. Takže oni vlastně tohleto jakoby pokračují tím, jak my jsme skončili, a myslím si, že to je škoda. Z těch ostatních věcí dostanu se i k těm investicím. Oni slibovali před volbama, že nebudou kumulovat funkce, kumulují, že nebudou trafiky, mají trafiky, je tam největší počet uvolněných zastupitelů, po revoluci to nikdy nebylo. Pokud je o transparentnost, otevřenost vůči opozici, tak nás celkem válcují. My jsme navrhli na dvou zastupitelstvech posledních 11 bodů, ani jeden neprošel. To znamená, že to o nějaké komunikaci není. No a pokud je o tohleto, to je, já vůbec a vlastně ani nevím, jak se k tomu přesně postavit, protože normálně se rozpočet schvaluje tak, a to je součástí rozpočtu, oddáleného vlastně tak rozpočtu. Tak jenom řekněte, jestli to hodně nebo málo, a jestli to bude sloužit, funkční. Ono je to hodně a ono to, a krásně to ilustruje, že tato koalice je vlastně koalice, já jsem to nazval několikrát a budu to používat dál, novinových titulků, protože i vy jste to hezky použil, 19,4 miliardy, hezky to zní. A teď se pojďme podívat, co to vlastně znamená. Normální to funguje. Víte, promiňte, mě zajímá jedna věc. Vy jste kritizovali, že Praha neinvestuje a najednou se investuje v té výši, což by mělo být jako dobře. Ale to, ano, ono to, takhle, ono to je dobře. Tak mi řekněte, proč je to špatně. Já vám to řeknu, 90% z těch věcí je, nebo 99, dědictví z toho, co připravila ta předchozí koalice. Co mě na tom vadí, je právě, že to vypadá jako na efekt. Protože standardně to funguje tak, a to vám řekne každý člověk, co se zabýval rozpočtem, že nová koalice, nová rada, nová vláda může buď převzít rozpočet od té předchozí, nebo udělat rozpočtové provizorium a připravit zcela nový rozpočet, anebo tam udělat některé jednoznačné změny přímo na tom zastupitelstvu. Zatímco tato koalice udělala takový mix, takový kočkopes, že vlastně jakoby přijala rozpočet z předchozí rady a ty investice vlastně přehodila z prosincového hlasování teďka na únor. A v té chvíli vlastně my jsme v prosinci, my jsme byli proti, nebo jsme se zdrželi při schvalování rozpočtu, tak jsme vlastně nevěděli, jak ten rozpočet bude naplněn, a což třeba pro městské části a pro rozvoj toho města je celkem zásadní. A dozvídáme se to teďka teprve per partes, projekt po projektu v únoru. Takže vy nevíte, kam historicky nejvyšší objem těch investic teď půjde? Teď už to víme. Kam půjde nejvíc investic? Teď už to,
No teď už to víme, probíral to na finančním výboru jednotlivé kapitoly, tam to představovali, jak říkám, z drtivé většiny jsou to projekty, které samozřejmě logicky byly zahájené už předtím. Mě prostě na tom... Jako například? To se musíte ptát koalice, je tam spousta investic, jde do rekonstrukce a oprav mostů. Ano, tady máme železniční most, jaký je váš názor na železniční most na Výtoni? No tak jestli koalice půjde tou cestou, jednak rekonstrukce, jednak rozšíření ještě o jednu kolej, tak si myslím, že my to podpoříme. My nejsme dryáčnická opozice, znamená ty investice do oprav mostů, stejně tak jako vypovídání nájmu u těch lichvářských směnáren, to, co dělal pan radní Chabr, to já taky považuji za úspěch, stejně tak jako to odškodnění, které připravovala radní Hana Marvanová. Já neříkám, že všechno je špatně, já jenom říkám, že samotné to složení té koalice, i přesto, že se definovala jako koalice změny, tak tou změnou není, protože některé věci se dokonce zhoršily. Ale navenek, To mě tam vadí trochu, ta virtuální realita, že navenek to prostě vypadá noční starosta, ohňostroj, ano, nějaký hypermoderní, ale jako, to je 19,5 miliardy ale se investuje taky a tak se zabývají k uspořádání pracovní slovo s developery, zřízení jakési, pan Hlaváček, jakési městské, developerské, nebo jak to nazvat, nevím, to neví nikdo, firmy, která by regulovala výstavbu bytu. To je posun vpřed nebo ne? My jsme dokonce pana náměstka Hlaváčka podpořili při hlasování, takže my nejsme taková ta opozice za každou cenu všechno kritizovat, ale já si myslím, že město by mělo především vytvořit podmínky pro ty developery. To znamená, my jsme měli ve volebním programu jeden stavební úřad, aby to bylo rychlé, takže... předvídatelné, dodržování lhůt. Jo, jakoby úředníci nedodržují lhůty, všechno se to zbytečně natahuje. Zjednodušení toho rozhodování, uvolnění některých stavebních uzávěrek, které jsou v těch rozvojových územích. Čili dalo by se říct, že tady bude pokrok, že to nebude 9 let od vytipování pozemku k bydlení. No, jakýkoliv postup, který to zjednoduší, urychlí, tak my jako opozice podpoříme, ale podle mě město není dobrý developer, si myslím já. Město by mělo vytvářet podmínky, aby se tady dalo rozvíjet a třeba ty byty získávalo do toho svého bytového fondu. Ale to je otázka další debaty, ne, ještě tohleto. No ano, ale v principu tak vždycky je, že když se stát nebo město do něčeho pustí, tak nakonec zjistíte, že to je dražší, že to tak nefunguje, protože město není developer. To má prostě stavět ten, kdo se tím zabývá. A ten developer to postaví a pokud město chce, pozor, ano, pokud chce mít ve svém majetku třeba malometrážní byty, tak se to dá dělat pomocí plánovacích smluv. To se tady v minulosti hodně podceňovalo. To znamená, že s tím developerem se domluví. Jasně, tady je nějaký území, souvisí s tím nějaké podmínky, občanská vybavenost a my třeba od tebe si koupíme 5% bytů za nákladovou městské cenu. Městské byty, sociální byty, jestli je mezi tím rozdíl není a tak dále, to se bude, nebo dostupné bydlení. Poslední minutu, pane Nachere, máme. Ještě je tady podpis memoranda k urychlení výstavy Pražského okruhu, té části 511. Mm-hmm. Je tam posun nebo ne? Tak to memorandum už se připravovalo za té předchozí rady. Teď jsou tam nějaká upřesnění. Já se na to budu ptát pana náměstka Adama Scheinera, v čem je ta výhoda, protože jsem zaznamenala, že ani koalice v tomto není jednotná, že při tom hlasování, které normálně běží 11:0 na radě, tak se tam dva radní zdrželi, takže my samozřejmě chceme dokončit ten okruh, nebudeme to jako torpédovat, naopak jsme vybízeli koalici, aby na každém zastupitelstvu dávali informace o aktuálním stavu vnitřního okruhu, vnějšího okruhu a metra D. To znamená v jejich vlastním zájmu. Teď jsme tady, teď jsme se posunuli tady, teď se podepisuje memorandum, tam se změnilo to a to. To se dozvíme ve čtvrtek na zastupitelstvu. Já se na to těším a když se podíváte na hlasování, tak v 90% my hlasujeme s koalicí. V těch 10% prostě máme svoji opoziční roli a tu se snažíme dělat poctivě. Poslední dotaz a krátkou jednou větou odpověď prosil. Zavedení funkce nočního starosty, ano nebo ne, co to je? No,
To je přesně krásný typický příklad, skoro bych řekl učebnicový této koalice, kde vlastně se něčemu dá taková nálepka krásná, že dobře se to prodává, noční starosta. Čili nastoupí do práce v noci. No. Ale je to, no, já jsem to nepochopil, ne. Jako vidíte i tu debatu mezi tou koalicí, že vlastně nevědí přesně tu kompetenci toho člověka. Jde o to prostě, to co tady byly, Praha 1 to zařídila, takové, já nevím, jak se oni přesně jmenovali, kteří tady dělali a hlídali ten klid vlastně tam, kde máte ten ruch v noci a zároveň tam bydlí lidi, tak aby se to nějak sedlo. Noční starosta zase úplně to zní, ale bude se efekt. To řešit. Bude se to ještě tak řešit. Oni to mají, ale tak my jsme k tomu skeptičtí. Mým hostem byl Patrik Nacher, zastupitel magistrátu hlavního města Prahy. Děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání.